Prezident Miloš Zeman vetoval zákon o snížení plateb za státní pojištěnce. Novela má státu ušetřit 14 miliard korun. Podle Zemana ale hrozí snížení kvality a dostupnosti zdravotní péče pro občany. Vládní koalice ani zdravotní pojišťovny s prezidentem nesouhlasí. Prezident prý novelu zákona vetoval kvůli prozbám zdravotních pojišťoven a lékařů. Nesouhlas se snižováním výdajů na zdravotnictví odůvodňují zejména vysokou mírou inflace. Dále pak tím, že epidemie COVID-19 ještě zdaleka neskončila, jakož i potřebou řešit důsledky odložené zdravotní péče s epidemí související. To vše si vyžádá vysoké náklady. Prezident podle koaličních partnerů ale maluje čerta na zeď. Naopak do zdravotnictví další miliardy putují hlasy na to, abychom přehlasovali prezidentské veto, tady budou. Změna výše plateb nebude mít negativní vliv na kvalitu ani na dostupnost zdravotní péče pro občany. Zdravotní pojišťovny mají k dispozici desítky miliard korun v rezervách. Miloš Zeman se mílí a jeho vetovládní koalice ve sněmovně přehlasuje na fondech zdravotních pojišťoven je peněz dost. Zároveň jako jsou tam i finance na příští rok jako a vlastně od roku 2024 se počítá s přihlasujeme v co nejrychlejším možném termínu, a to znamená v druhé polovině srpna. Je to falešná hra s občany. Podle opozice ale peníze budou chybět. To může vyústit v to, že na konci roku tam stejně ty peníze ze státního rozpočtu budeme muset posílat. Se snížením příjmů už počítá i největší česká zdravotní pojišťovna. Předpokládáme, že ta novela začne platit. Případné schodky jsme připraveni pokrýt z rezerv, které pojišťovna má na svých účtech a já můžu všechny ubezpečit, že k žádnému omezení dostupnosti nebo kvality zdravotní péče nedojde. Podle ministra financí mělo veřejné zdravotní pojištění v prvním pololetí zisk 6 miliard korun a zůstatky na účtech téměř 60 miliard. Karolína Pavlínová, Televize Nova.